Sková, sková. Tak, takže dobrý den, já vás vítám u tutoriálu, jak postavit kódový zámek a třeba k trezoru domů, aby se vám tady, aby se vám nikdo nedostal do domu. Tady je Vajancek, který vám ukáže, jak to postavit. Takže čau lidi. Takže jdem na to. Potřebujete 9. Budeme potřebovat stone, devět. Lever neboli páčku, jo. Redstone torš, redstone a železní dveře, dřevěný dveře, jdou odevřít normálně rukou, tady ty musíte odevřít páčkou anebo redstone toršem. A právě toho se využívá u zámku, který je na tento princip. Takže Vajancek vám ukáže, jak na něj. Takže potřebujeme 9 čtverečků kamene, jak už jsem říkal. Na každý druhý si dáme páčku. A nad tu páčku dáme redstone. Torš. OK. A takže mezi redstone torče dáme redstony a musí takhle svítit. Potom, když třeba správná kombinace bude tady bude redstone torč, bude správná kombinace, tady z toho bude vycházet správná kombinace. A když to takhle oba dva zmáčkneme, tak vidíme, že takže to svítí, no. Takže jedem dál. Potřebujeme 2 redstony na to, aby jsme si udělali vlastně otáčečku, zní to trošku divně, ale je to tak. Ještě jedna. Uděláme si vlastně dva obraceče signálu. A navedem ho až k dveřím. Teda někdo to může navíc dveře nebo vedle dveří, funguje to všude. A z těchto těch zbývajících redstoneů se to navede. Navede se to do tohohle. Do tohohle prostředního. A teď vidíme, že když vlastně správná kombinace je tady ta prostřední, což třeba ty lidi vědět nebudou, takže když se zmáčnou obě dvě páčky, takže dveře se nám otevřou a třeba sem si můžem dát truhlu. Teď už jsem otevřil, takže se nedostane ven. A do ní si no, takže a do ní si dá se to vlastně otevři mě. To je jedno. Tak jo. Dej tam dveře. Dá se to udělat vlastně ještě víc, když chcete třeba na server si dát vohodně víc, aby na to nepřišli a třeba jako hru by si to mohli udělat. Takže třeba můžete to udělat třeba 12 místný. Tak jde. Ale všechno bude pořád ten stejný. Ten stejný kód, takže musíte si prostě pamatovat, třeba pod to si dáte pod ty dva, si můžete dát, kdybyste byl nějaký, měli jste nějakou poruchu, tak abyste měli, anebo takhle, jim to úplně označit a před to si dát redstone, torše, jo, a ono to někomu docvakne, že to je správný kód, no to je jedno, tak, a vidíte, takhle se z toho vlastně jenom navedou vlastně signál. Ještě vlastně můžete mít třeba 100 nebo prostě kolik chcete a akorát, že po každý je vždycky jenom jedna kombinace. Tak, třeba tady Vajancek postavil takový výherní dům. Ve kterým se vlastně, já znám správnou kombinaci, takže vám ji neukážu. A vlastně tady zezadu, tady půjdete takhle zezadu, nebo když byste hráli u nás na serveru, možná, tak byste šli zezadu, tady byste si možná další video, až možná budeme dělat, tak už to možná bude jezdit i vozíček tam. Odevřeš jestli to, teda vlastně budete lajkovat. Odevřeš mě to? A nebo já se to dobře sám. Tak, vidíte, tady. To se vám nelíbí. Takhle bude někdy jezdit vozíček, který vám vyjede se zlatem nebo s diamantem až vlastně pod nos. Takže to je
asi tak všechno, ještě bych řekl naše internetové stránky, takže Pošuku, máš slovo. Jo, takže nedávejte tam www, protože to budete mít marný, protože tyto stránky z www vůbec nekomunikují, takže dáte jenom mine.elsa.2tvbs.cz. Není to zase tak hrozný. Můžeš to dát třeba na YouTube, mohl byste dát jako odkaz na YouTube třeba tam vedle. Já to tam vedle. Dám pod to a jinak se dávat... to píše takhle, kdybyste někdo chtěl, pardon. Jinak. Takhle, teď tady vidíte to dole v chatu, vidíte takhle. Tak. Tak to bude asi všechno. Takže to je... a v příštím díle bychom vám chtěli ukázat, jak vlastně vyrobit takovouhle zastávku vlaku s více stanicema, že si tady vlastně třeba kliknete fotbalový stadion, rozsvítí se vám torš a vzadu se vám přehodí vyhybka. Tady se kapku přehodila blbě. No to je jedno. Přehodí vyhybka a pojedete tam, kam jste si tady vepředu zvolili. A tak to by bylo asi k příštímu videu, tak děkuju za sledování a loučí se s váma Pošuk. A lajkujte! A Vajancek.